jsou vždycky hodně o počasí. Když se povede počasí, tak je to fajn. Já myslím, že tady panuje úžasná atmosféra. To prostředí tady je krásné. To prostředí hale je nádherné. Opava se vždycky daří. Já byla pětá. Já byla šestá. A ta moje kamarádka Nina byla sedmá. Jelo se mi docela dobře, ale bylo to hodně náročné. Všetko taky trošku light, ale se to postupně rozbehlo. Tak nejlepších jsem začal nemal, no tak jsou dobrý. Ale išlo se dobré, trať, dobrý povrch a počas je dokonalé. Oh yeah! Do you like it? Máme to 10. ročník Slezské brusle brusličky, je to i 6. ročník Českého poháru a 3. ročník akademického mistrovství České republiky studentů vysokých škol, což nás velmi těší, protože je vidět, že když jsme v tom roce 2002 začínali, tak jsme netušili, že se dostaneme na takovouto úroveň. Počasí bych řekla naprosto skvělé, říkal pan Plestor, že to má objednané. Protože včera by to bylo o něco horší, nicméně z univerzity mám pocit, je tady nějakých snad 40 lidí, kteří pomáhají, ať už organizovat nebo dokumentovat. Jedu za univerzitní sportovní klub Opava, Slezské univerzity a pojedu fitness 10 dneska. Já jsem včera. Ondřej Mikuš. Kolem haly ten závod jakoby a ujel jsem 80 koleček. Išla jsem 5 kilometrů, išlo se mi celkom fajn, len velmi s výsledkem nejsem spokojná. Ale teda, až takové horko, to mě trochu překvapilo, ale jako dalo se v tom jet.